heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the Známe milion blištivých měst, v nich milion dveří. Za nimi labirinty cest, co mě lákají dál. A nad tím vším ještě víc hvězd, chceš, ať mě střeží. Abych se nestratil, abych se nenachytal. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí. Protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. A tak doufám, že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou jen tři tečky na konci frází. Znám 100 000
scénářů, v nich 100 000 rolí. A uprostřed všech ta jediná, co bych chtěl hrát. Vážení snoubenci, vítám vás, vaše svědky, příbuzné ostatní hosty na tomto slavnostním obřadu. Sami jste podle svého svobodného rozhodnutí přišli, abyste učinili souhlasné prohlášení, že společně vstupujete do manželství. Uzavíráte tím dobrovolné společenství, které bude pro vás znamenat radostnou, ale také závažnou změnu ve vašem životě. Jsem přesvědčen, že si oba plně uvědomujete odpovědnost svého rozhodnutí i to, že slučujete své zájmy a podřizujete se vzájemné snaze, abyste si vybudovali svůj krásný domov a rozvíjeli harmonickou. Víte jistě, že vzájemná úcta, důvěra a ohleduplnost sehrávají při vytvoření vyrovnaného manželství důležitou úlohu. Rovněž respektování závazků k rodinným příslušníkům je podmínkou klidného soužití manželství. Važte si proto jeden druhého, přistupujte k sobě s úctou, uvědomte si, že jeden druhému svěřuje svoje štěstí i naději. Mějte se rádi i se všemi chybami a nedostatky, které si pomáhejte navzájem odstranit. Sami víte, že život se neskládá jen z radostných dnů plných úsměvů, ale přijdou i chvíle, kdy se musíte opřít jeden o druhého a být si vzájemně mravní oporou a nejlepším přítelem. V takových okamžicích se teprve pozná síla vašeho vzájemného vztahu. Dovolte také, vážení snoubenci, abych nyní při této slavnostní příležitosti za sebe i za náš úřad vyjádřil hlubokou úctu a dík vašim rodinám. Úctu a dík za všechnu obětavost, lásku a péči, kterou vám věnovali od prvních okamžiků vašeho života. Úctu a dík za nesmírnou pečlivost, se kterou vás vychovávali, opatrovali v nemocech a chránili před nebezpečnými nástrahami dětství i mladosti. Proto věřím, že na své rodiče nezapomenete v jejich stáří a budete je stále chovat v úctě a lásce. Žijte svůj život tak, aby vám přinášel radost, abyste ukazovali cestu svým nejbližším i ostatním lidem. Přeji vám, vážení snoubenci, abyste ve svém manželství dosáhli hlubokého a trvalého veřejným a oboustranným projevem vaší vůle. Proto se táží vás, Tomáši Vyštvánku, zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti ze svazku manželského plynoucí a zda chcete zde přítomnou Romanu Ryšavou dobrovolně pojmout za svoji zákonitou manželku. Ano. Ano. Rovněž vás, Romano Ryšavá, se táží, zda jsou vám dobře známa práva a povinnosti ze svazku manželského plynoucí a zda chcete zde přítomného Tomáše Ištvánka dobrovolně pojmout za svého zákonitého manžela. Ano. Ano. Poněvadž tímto souhlasným projevem svojí vůle jste splnili všechny podmínky, které požaduje český právní řád pro vznik manželství, beru na vědomí vaši dohodu, že budete od dnešního dne užívat společné příjmení Ištvánek Ištvánková a žena bude po uzavření manželství užívat příjmení Ištvánková v mužském tvaru Ištvánka. A prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Vzpomínku na dnešní den a jako symbol vašeho soužití prosím, abyste si vzájemně vyměnili slibní prsteny a svůj slib spečetili prvním manželským podnikem.
vás žádám, abyste podepsali protokol